Ronaldo. Martin Kolomy skončil na Dakaru, bál se o život své posádky. Dobrý večer. Tady jde už o život, dál nejedu. To prohlásil po polovině Dakaru český pilot kamionu Martin Kolomy a ze soutěže odstoupil. Nechtěl riskovat život svůj ani zdraví své posádky. Já mám dvě malé děti, David má tři malé děti a je to moc velké riziko pro nás dál. Mezi závodníky přezdívají Kolomému tříkolák, protože jednu z etap dojel jen na třech kolech a to se ukázalo jako rozhodující. Přední náprava totiž praskla a začalo jít o život. Na piloty teď čekají Chilské hory. Kdyby to někde v těch horských pasážích ulítlo, tak se můžeme zřídit třeba 200-300 metrů. Letošní Dakar bude nejtěžší v historii, to slibovali organizátoři na začátku a měli pravdu. Zemřeli už tři lidé, cíl neuvidí víc než polovina závodníků. Skončil i Jaroslav Walter s Liazem. Největší šanci na úspěch tak mají z Čechů průběžně 6. Loprice a 14. Veldman.